Je 18. listopadu večer, Evropský den boje proti vykořisťování a sexuálnímu zneužívání dětí. Církev se k němu připojuje modlitbou, a to jak za ty oběti mimo církev, tak také v ní. Včera jsem napsal křížovou cestu, kterou vás chci teď pozvat se pomodlit spolu se mnou. Nejdřív jsem přemýšlel, že to nechám namluvit někoho jiného, ale je to pro mě osobní modlitba a snad nebude vadit, když se občas přeřeknu. Mám dyslexii a dysgrafii, takže mám problém někdy se čtením a psaním. Ale osobní modlitby to snad vadit nebude. Pojďme se společně modlit za ty, kteří byli zneužiti v rámci církve, kněžími, řeholníky, řeholnicemi. Ve křtu jsme se oblékli v Krista, každý pokřtěný bez výjimky. Vydejme se tedy po křížové cestě, která nás povede cestou, kterou prošli ti, kteří byli sexuálně zneužiti v prostředí církve. V nich a skrze ně můžeme proniknout hlouběji do tajemství vtělení a ukřižování. Pochopit, proč chtělo vtělené slovo ukázat světu hrůzu křížové cesty. Cesty, která chce přesvědčit každého, kdo trpí, že není sám, ale že je s ním Bůh. Že Kristus trpí v něm a s ním. Bůh se na utrpení nedívá z pohodlí nebe, ale znitra toho, co se stalo, samotného prožitku zneužití. Pojďme následovat Krista, který byl sexuálně zneužit kněžími, řeholníky a řeholnicemi a lidmi, kteří se oháněli Božím slovem. První zastavení. Pilátův soud. Ježíše odvedli před soud, protože vydával svědectví pravdě. Spojila se náboženská a světská moc. Obě chtěli uchovat klid a pořádek. Ježíš vyprávěl příběh o svatosti a Mesiáši, který nechtěli slyšet. Pobouřovali je to. Nepřijali výzvu ke změně postojů a vnímání Boha. Kristus svou cestu pokračuje v těch, kteří svědčí o zneužití. Někdy se spojuje veřejné mínění spolu s tím církevním. Oběti jsou souzeny a odsouzeny. Protože důležitější než oběti jsou naše představy, dosažené pozice a klid. Zachovat systém a nic neměnit. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Druhé zastavení. Ježíšův kříž. Na Ježíšova ramena je vložen kříž. Není to jeho dílo. Někdo jiný ho připravil a on ho musí nést. Už navždy bude spojen s jeho životem. Zemře na něm a všichni si nad ním míjí ruce. Židé nemohou ukřižovat. Může za to Pilát. Pilát dělá jen to, co mu umožňuje zákon. Dostrkali ho k tomu Židé. Nakonec si za to může vlastně Ježíš sám. Nechoval se tak, jak by mohl. Nehájil se, nepoužil svoji božskou moc. Kristus si kříž zneužití, který zůstane součástí jeho života a nezmizí, nese také každém a s každým, kdo byl zneužit. Kříž, který na ně vložil někdo jiný. I oni zažívají často pocit, že si každý myje ruce a hází vinu na druhé. A nakonec i na ně samotné, na oběti. Často je to proto, že se nezachovali tak, jak ostatní očekávají.
nebránili se, nehlásili to hned, neodešli. Vždy to vlastně chtěli. Tak jaký soucit. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Třetí zastavení. Ježíšův první pád. Ježíš padá pod tíhou toho, co není jeho. Padá, protože je to přílož na jeho tělo, které už tak muselo vytrpět mnoho předešlé noci. Vysmíván, bičován, zostuzen. Použit jako hračka pro zábavu. Všechno tohle podlomilo jeho sílu. Kristus padá i dnes pod tíhou hanby, kterou na ramena zneužitých vložili jiní. Byli použiti pro sexuální požitky někým, kdo zneužil svoje postavení a často manipuloval tak, že i svaté věci se staly prostředky k zneužívání. Kristus padá pod tíhou, která se vynořuje ve chvílích, kdy musí znovu a znovu mluvit o tom, co se stalo, a nikdo to nechce slyšet. Padá ve chvíli, kdy je zpochybňován. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Čtvrté zastavení. Ježíš potkává Pannu Marii. Ježíš se setkává se svou matkou. Asi ani ona není schopná pochopit v této chvíli, co se děje. Proč tohle všechno? To, co možná vnímá v jejím pohledu, je důvěra a naděje. Také bolest a soucit. Bolest, která na ní dopadá, když ona sama není ukřižována. Stává se součástí procesu zneužití moci, i na ní dopadají důsledky. Rodina a přátelé těch, kteří byli zneužiti, zažívají podobné věci. Nerozumí mnohému, co se stalo, i tomu, co se děje. Jsou vtaženi do příběhu, který si nenaplánovali. Vidí bolest svého bližního. Vnímají svoji bolest, zmatek, hněv. Někdy možná zápasí, aby byli schopni projevit soucit a být oporou. Ta cesta v Jeruzalémě trvala několik hodin. Ta jich trvá roky. Je to společné utrpení. Snad nezůstanou sami. U Marie byly další ženy a Jan. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Páté zastavení. Ježíš potkává Šimona. Ježíš potřebuje pomoc. Není schopen nést kříž dál. Šimon si to nezvolil, byl donucen. Přijmout pomoc může být těžké a ten, kdo pomáhá, může ještě naložit větší břemeno. Snad Šimon, ačkoliv neplánoval, že pomůže, Ježíš ještě víc nezraní. Kristus se znovu i v těchto dnech setkává se Šimony. Mnozí z nich to neplánovali. Někteří se nasadí a jsou oporou. Někteří, možná z neznalosti,
nakládají další rány. Mlč, odpusť, srovnej se. Podívej se, jak to, co říkáš, ubližuje ostatním. Co chudák kněz, už se přece polepšil. Je to dávno. Už toho bylo dost. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. 6. zastavení. Ježíš potkává Veroniku. Ježíš potkává na své cestě ženu, která vystupuje z davu. Riskuje. Vojáci ji mohli odstrčit, odkopnout a spojit ji s Ježíšovou rebélií. Projeví soucit a nabízí konkrétní pomoc. V rukou jí zůstává Kristova tvář. Nečekané, ale asi osvěžující setkání pro Ježíše. Porozumění projevené konkrétním gestem. I dnes se najdou ti, kteří k obětem přichází s konkrétní pomocí. I dnes riskují, že budou spolu s Kristem vysmáti a zostuzeni, vyloučeni. I dnes mohou tato setkání přinést osvěžení do života obětí a těm, kteří riskují, zůstane v rukou a srdcích otisk Kristovy tváře. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. 7. zastavení. Ježíšův druhý pád. Padá podruhé. Přesto, že Ježíšovi pomáhá Šimon, stejně padá znovu. Vtělení znamená také přijetí omezenosti lidského těla a psychiky. Je toho moc a tak padá. Každý pád ještě znovu zraňuje. Dav se na to dívá a možná posuzuje, odsuzuje, baví se. Možná si někteří vzpomínají na jeho silná slova, že prorok musí zemřít v Jeruzalémě a energii, s jakou spěchal vstříc této události. Kristus stejně padá dnes i v těch, které zneužili. Padají, protože je něčeho na ně moc. Fyzické, psychické a spirituální dopady zneužití stále znovu podráží nohy. Tělo si pamatuje, co se s ním dělo. Noční můry, flashbacky, problémy ve vztazích, problémy v modlitbě a životu ze svátostí. Lidé kolem se dívají, posuzují, hodnotí a odsuzují. Není normální, je bláznivá, určitě si to vymýšlí. I dnes dělá Kristus, co může, ale i dnes je něčeho moc. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. 8. zastavení. Ježíš potkává ženy jeruzalémské. Ježíš se setkává s pláčem žen. Pláčem, který zůstává jen na povrchu a nic nemění. Zve ženy, aby obrátili pozornost k sobě a blízkým lidem. Aby změnili atmosféru v komunitě, ve které žijí. I dnes nás Kristus prostřednictvím svědectví a dalších aktivit zneužitých
zve k vlastní proměně. I dnes nás zve, abychom měnili kulturu ve vlastních komunitách. Plakat u cesty nikdy nestačí. Mlčící většina je tím, co udržuje věci tak, jak jsou. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. Deváté zastavení. Ježíšův třetí pád. Už po třetí Ježíš upadl. Pořád padá. Tíha je veliká. Únava. Ten dav, který nechápe, co se to děje a vidí jen vnější věci. Bolest. Možná Ježíš sotva vnímá okolí. Jde, protože musí. Protože chce tu cestu dojít až do konce. Pro druhé lidi i proto, aby se stal tím, kým má být. Bolest nepůsobí jen zneužití. Rany jsou otvírány stále znovu, když oběti promluví a zveřejní, co se stalo. Kristus tento kříž nenese sám pro sebe, ale pro druhé. Kvůli těm, kteří se na to dívají, kvůli těm, kteří to způsobili. Musí, protože to je jeho cesta. Musí, protože to přináší vykoupení a obrácení. I dnes na této cestě padá a znovu se zvedá. I dnes by se našli Petrové, kteří by ho od této cesty chtěli odradit, protože mají svoji představu, jak by se měl chovat a co dělat. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. 10. zastavení. Příprava na Ježíšovo ukřižování. Z Ježíše strhávají šaty, obnovují všechny zaschlé rány po bičování. Pokládají ho na kříž. Možná nemá sílu se ani bránit. Tělo a celá psychika je vyčerpaná. Ví, co ho čeká, ale už ani lidské instinkty nemají sílu se projevit a bránit se násilí, které na něm páchají. I dnes Kristus zakouší zastuzení. I jeho nahota je vystavena. Když ho nebo jí zneužívali, zažíval paralýzu. Nemohl se bránit. Tělo ani psychika nebyly schopna ničeho. Tělo jakoby zradilo a nic neudělalo. I dnes, možná právě teď, Kristus znovu trpí, a to ve vlastní církvi. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. 11. zastavení. Ježíšovo ukřižování. Bolest, která prochází celým tělem. Ježíšovy ruce i nohy jsou přibity na dřevo. Pak ho pozvednou, vysmívají se mu. Napíšou nápis. Ani v tomto okamžiku ještě nekončí snaha mocných mít pod kontrolou, co se bude říkat o tom, kterého ukřižovali. I dnes někteří usilují o kontrolu toho, co se o případech zneužívání bude říkat. I dnes chtějí Krista v obětech udržet pod kontrolou. I dnes to bývá někdy světská moc,
která pomáhá vynést pravdu na povrch, i když byla někdy součástí problému a systému, který trýznění obětí přehlížel nebo podporoval. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. 12. zastavení. Ježíšova smrt. Ježíš umírá na kříži, vysílen. Dokonce necítí otcovu blízkost. Přesto prosí za ty, kteří ho ukřižovali, a projevuje péči o své blízké. Ježíš nepopírá, co se děje. Ježíš neříká, odpouštím jim. Nechává to na otci. Kristus i dnes pečuje o své blízké, přestože ho následky zneužívání tíží. I dnes se stará také o ty, kteří ublížili. Prosí, aby bylo o ně postaráno. Postarejte se o toho kněze, ať si nic neudělá. I dnes prosí, aby spravedlnost a odpuštění převzal někdo jiný. Možná je to teď to jediné, co zvládne a co ví, že má udělat. I dnes žije nadějí, že v Otci je cesta. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. 13. zastavení. Ježíšovo mrtvé tělo na klíně matky. Maria drží tělo svého syna, zničené, mrtvé. Je jí jasné, že za pár hodin bude toto tělo opět plné života? Asi ne. Přesto nese naději, že to všechno přece musí mít smysl, že to Bůh nějak musí vyřešit, že brutální zneužití moci nemůže mít poslední slovo. I dnes mnozí, kteří provázejí zneužité na jejich cestě, zažívají spolu s Marií smutek a naději. Vidí Kristovo tělo, které je zničené, a mají naději, že smrt nebude mít poslední slovo. Že zneužití nebude to, co nakonec zvítězí. Prožívají bolest, dotýkají se ran, trpí. Zneužitý Ježíši, smiluj se nad námi. 14. zastavení. Ježíšův pohřeb. Hrob. Ježíšovo mrtvé tělo jakoby ani nebylo jeho. Propadá se do předpeklí. Zdá se, že smrt zvítězila společně s touhou umlčet vše, co ruší. Aby to tak zůstalo, použije se vše dostupné. Kámen, pečeť a vojáci. Pokud zůstane mrtvý, bude vše OK. Věci zůstanou tak, jak byly. Čas vše odvane a na všechno se zapomene. Kristus zažívá i dnes, jaké to je propadnout se do pekel. Zažívá to v obětech sexuálního zneužití, ve chvílích, kdy jsou zneužíváni, ve chvílích, kdy jsou nuceny mlčet, kdy jsou zpochybňovány a vysmívány. Zažívá velký tlak, aby vše zůstalo tak, jak bylo, aby se vše nechalo být. Zapečetit a uložit. Neřešit. Zneužitý Ježíši,
smiluj se nad námi. Patnácté zastavení. Prázdný hrob. Ježíš vstal z mrtvých. Ježíš žije. Kříž bude součástí jeho příběhu. Jeho rány budou vidět, ale zároveň jsou rány pramenem života. Jeho utrpení a smrt měly smysl. Ježíš nikdy nebude tvrdit, že to, co udělali velekněží Pilát a Dav, je OK. Všude, kde se bude vyprávět jeho příběh, bude se vyprávět i o nich. O jejich krutosti, touze pomoci, manipulaci. Na druhou stranu i pro ně je Ježíš a jeho cesta nadějí na nový, jiný život. Ukazuje, že pravda je silnější než smrt. I dnes Kristus v těch, kteří museli projít křížovou cestu zneužití, povstává k novému životu. Mohou opět dýchat a postavit se hrdě. Zneužití bude sice součástí jejich života, ale nemá poslední slovo. Život je silnější. Jejich svědectví dává sílu dalším a chrání ty, kteří by se díky mlčení také mohli stát oběťmi. Dává šanci na obrácení a kající život těch, kteří zneužili. Svědectví obětí nutí měnit struktury církve, která se tak může stát lepší. Více podobná tomu, který přišel ne proto, aby mu bylo slouženo, ale aby sloužil. Kéž Kristovo vzkříšení naší temnotu ve světlo promění.